Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu se podíváme na hru Superstore 3000, kterou na český trh přináší vydavatelství Asmode. Za hrou stojí Rodrigo Rego, autor, který stvořil například hry jako Podzimní syslení, Landmarkers, to spřehnal, či Emboscador, no a spoustu dalších. Tato hra je určena pro 2 až 4 hráče s doporučeným věkem 10+, plus a jedna herní partie by nám měla zabrat půl Až tři čtvrtě hodinky. No a o co v této hře půjde? Superstore 3000 nás vezme do roku 2964, do doby, kdy jsou nákupní centra v módě po celé galaxii. No a my se budeme snažit stvořit právě jedno takovéto obchodní centrum, no prostě vesmírný obchodák, který bude přilákávat zákazníky ze všech koutů galaxie a co nejlépe je uspokojí. Budeme se zde zaměřovat na sekci Gastra módy, kultury a do toho budeme přimíchávat i nějaké ty atrakce, aby se nám tam zákazníci úplně nenudili. Tak jo, to by takhle na úvod mohlo stačit a jdeme se tedy do téhle krabice podívat. Hra není ve folii, má však takhle tak na sobě dvě přelepky, takže šup s nálepkama dolů a podíváme se do krabice. Tak, nálepky šly dolů moc pěkně a vypadá to, že po sobě nenechali ani žádné stopy, takže úplně super. No a my se tady jdeme podívat na to, co se skrývá pod víkem. Víko samo o sobě má takovou jemnou grafiku, má tam spousty zákazníků. No prostě to hlavní, co je, není to takový ten klasický surový karton, ale máme tu opravdu nějaký vzorek a takový prostě světlý papír. No, mě to na to nechce moc zaostřit, ale snad to tam vidíte. Pod víkem na nás čekají už pravidla. Máme tu slovenská a česká. Pravidla nejsou úplně dlouhá, ale pár stránek mají. Lépe řečeno máme nějakých 12 stránek i ze zadní tyráží takhle tak na začátek máme právě grafiku a nějaký text, který nás uvede do děje. Následně herní komponenty, cíl hry, příprava hry, takhle tak na stránku a kousek. Herní kolo, co budeme teda dělat, v podstatě máme na výběr vždycky jednu ze dvou možných akcí, buď to budeme něco stavět, nebo budeme získávat peníze, aby jsme příště měli za co stavět. Poté, co postavíme, máme možnost přesunout zákazníky, no a pak už máme jen konec hry, bodování, příklad bodování takhle na dvě stránečky. Od strany 10 máme přílohu, která nám v podstatě vysvětluje jednotlivé podmínky různých dílků. Některé dílky, většinou atrakce, případně doky, budou mít podmínky toho, aby jsme je mohli postavit. Tedy budou říkat, měj nejprve vytvořené něco, aby jsi mohl umístit něco. No a tyhle ty podmínky jsou tu z grafických ikonek, přepsány i do textu, takže když by nám nebyly jasné právě podmínky graficky, tak tady se je dozvíme. No a nakonec tedy tyráž, informace o autorovi, ilustrátorovi, vydavatelovi a tak. Pod pravidly na nás čeká karton. Kartonu tady máme docela dost, tak se na to jdeme mrknout. Máme tu takhle plata vždycky, nebo vždycky, teďka po třech. No a co tu máme? Tady jsou kartonové dílky atrakcí. Co jsou v podstatě nějaké zábavní prvky v tom našem obchodáku, které nám přináší body, pokud je zvládneme postavit. Právě postavení bude podmíněno nějakými podmínkami, které budou právě přímo pro daný dílek zadány. No a zároveň tu máme nějaké další sloty, na které můžeme stavět dál tenhle obchodák, protože to že my ho budeme stavět ze spousty různých obchůdků a takovýchhle různých kin, restaurací a tak podobně, což budou takové malé kartonové dílky, které budeme stavět různě do sloupečků na sebe. Tak, každá takováhle atrakce je takhle oboustraná a můžeme si zvolit, jaký umístíme, vždycky ale musí být graficky správně, nemůžeme ji tam dát takhle, aby Godzilla byla vzhůru nohama. Tohle je zrovna nějaké bojiště monster. Tady máme dinosauři zoo, zase atrakci, tady máme jeden slot, na, který, na kterým ho postavíme vlastně na předešlé nějaké ty buďto atrakce, klidně takhle, to může být na sobě, a nebo na nějaké ty obchůdky. A pak tady máme z toho vlastně dva sloty, kam můžeme stavět dál. Tyhle atrakce jsou pro všechny zákazníky průchozí, takže můžou chodit skrz, aby se dostali do svých vytoužených obchůdků, restaurací a tak podobně. Tak tohle z toho úplně asi nezvládnu pojmenovat, každopádně nějaká atrakce, která nám dává čtyři body, když ji budeme mít postavenou a dělá takhle takovou zatáčku. Tady pak máme herní desku doků, neboli v podstatě je to taková zásobárna dvou typů doků, které tu máme. No a vždycky, když splňujeme podmínku, tady mít od každého typu chodiáku jeden, můžeme postavit tenhle dok. Tady musíme mít od každého typu dva. No a poslední, co tady na tom platu máme, tak ještě je tu taková figurka ten dýs pro začínajícího hráče. Takže aby jsme nezapomněli, kdo hru začínal, tak dostane i tenhle ten zmenšeninu toho obchodáku, který stavíme. No a je to důležité proto, protože hra se vždycky dohrává tak, aby všichni odehráli stejný počet tahů. Takže vždycky skončíme u hráče, který je před začínajícím hráčem. Tak, tady máme další atrakci, nějaké tornádo. Větrný vír, pěkně se tam zákazníci povozijou. Tak, pak tady máme metry. Metry v podstatě slouží pro nějaký jednoduchý přehled toho, v kolikátém patře máme jakou atrakci, jakou část obchodáků, protože právě ty atrakce mývají občas podmínky, mějí tři restaurace v pátém a vyšším patře a tak podobně, takže Takhle máme jako je měřítko, které nám ukazuje, co máme v kterém patře a zároveň i ostatní hráči to lépe pak zhlídnou, jak jsou na tom konkurenti, protože ty atrakce jsou většinou právě veřejné, tudíž je může postavit kdokoliv a tudíž je tam takový závod o to, kdo dřív splní ty podmínky. Takže tohle je tedy takové pravý tečko pro každého z hráčů, každý bude mít svoji vlastní barvu a bude nám stát právě vedle toho našeho vznikajícího obchodáku, aby jsme měli přehled o těch jednotlivých patrech, jak na tom jsme. Jedenácté patro na pravítku neznamená, že bychom nemohli stavět obchodák vyšší. Samozřejmě můžeme jít do vyšších pater, ale pak už si to takhle jednoduše neodměříme. Takže pro každého zákazníka, pro každého stavitele, takého návrháře, asi obchodáku nebo architekta, tak tu máme jedno takovéhle pravítko. Další, co tu je, tak balonky. Balonky nám budou dávat na konci hry vítězné body, vždycky za různé kategorie. Tady na baloncích zezadu máme označeno, pro kolik hráčů jsou, takže pokud budeme hrát ve dvou, budeme mít jenom jeden modrý, pokud ve třech budeme mít dva modré, pokud ve čtyřech budeme mít tři modré balonky a takhle to bude i s ostatními barvami. No a modré balonky se rozdávají na konci hry za to, že máme nejvíc částí obchodáků ze sekce zábava. Takže modré jsou v rámci zábavy, jsou nějaká kina, fitka a něco takového. No a právě samotné ty dílky obchodáků se úplně nehodnotí, nebo nehodnotí, neskórují, ale podle toho, kdo jich má nejvíc, tak dostane ten nejhodnotnější, následně další nejvíc a tak podobně. Takže bodíky budeme dostávat až podle toho, jak na tom budeme vůči konkurenci. Tak stejně to se zelenýma balonkama, jen nebudou se dostávat za zábavu, nýbrž za módu. Takže sekce moda, kde se bude prodávat oblečení, asi tam bude kadeřnictví, něco takového. Prostě nějaká taková modní záležitost. Zase pro nej, toho, co má největší oblast, ale to není jenom o jednotlivých dílcích, ale mít největší oblast dané barvy. Tak a zase to tu máme takhle očíslované, že tohle je pro čtyři hráče, pro tři hráče a pro jenom dva hráče. Tak žluté, úplně to stejné, jenom hodnotíme gastro. Takže různé restaurace, zmrzlinárny, cukrárny a co ví, kdo ví, co ještě všechno. Jinak hodnoty stejně zase pro čtyři, pro tři a jenom pro dva hráče. No a poslední duhové balonky. tak ty už budou odměňovat hráče za to, že mají co nejvíc spokojených zákazníků, tedy zákazníků, kteří si do centra přijeli a našli tam to, co hledali. Takže takhle máme tyhle tři. Tenhle ten je ve hře vždycky. Desítkový, pokud hrajeme aspoň ve třech hráčích. Dvojkový ještě k tomu, když hrajeme v plném počtu. Tak, co tady máme dál? Další atrakce. Že různé takovéhle patvary, které jak se můžou stavět na sebe, tak zároveň se můžou stavět i na ty částky obchodáků, na ty obchudky a fungují jako propojovače. Kolik mají počet bodů, tak to tady vždycky máme na nich uvedeno. Všechny jsou oboustrané, aby šli otočit jak doprava, tak doleva. No a takhle máme tedy různé ty atrakce. Tak, to jsou všechno veřejné atrakce. No a pak tu máme i soukromé atrakce, které dostaneme hned na začátek hry. Bude mít každý hráč svoji vlastní v barvě svého měřítka. Takhle tak vizuálně vypadají stejně. Zase se dají otočit, takže nejsou ani jako nějak zrcadlově otočené. Všichni mají k dispozici tu stejnou. Jenom tady budou podmínky různé, náhodně zvolené, takže každý hráč dostane kartu s podmínkama, unikátníma pro ten svůj, svůj atrakci a může ji postavit tedy kdykoliv, když splní ty podmínky v rámci akce stavba. Tak tady pak máme hlavní vchody, vchody, které bude každý hráč mít zase na začátku hry. Jsou to políčka, které v podstatě dávají spodek toho našeho obchodáku a žádná část obchodáku nesmí klesnout níž, ani žádné ty atrakce, takže tady tuhle tu takovou vesmírnou skluzavku bychom nemohli umístit takhle, že bychom se dostali pod úroveň, musí být někde výš, aby i ten spodek prostě nebyl pod prvním patrem. No a na každém takovém vchodu, ať už je to takhle startovní vchod, případně tady ty červené dílky jsou vchody, které můžeme přidávat do toho našeho obchodáku, tak tu máme takové políčka, na které přibydou zákazníci. No a každý zákazník má tady přímo jako zadáno kvůli čemu do obchodáku přišel, co chce, aby byl spokojený. No a když do dostatečné vzdálenosti od daného vchodu umístíme správný dílek, tak ho tam rovnou můžeme přemístit a tedy z něho udělat spokojeného zákazníka. V každém takovém podniku může být jenom jeden zákazník, takže když bychom měli víc zákazníků se stejnými požadavky, tak jim musíme zařídit různé podniky. Takže takhle tak startovní hlavní vchod do obchodáků má tři zákazníky a zároveň dva sloty na stavbu, což znamená, že takhle tak nad něho můžeme stavět nějaké další části, což tohle je tedy další nějaký vedlejší vchod, který má pak sloty dva, tedy přijdou tam dva zákazníci a zase každý zákazník má svoji unikátní touhy co chce v tom obchodě naštívit. Tak, těchhle z těch vstupů, vchodů je tu spousta, prostě všechny červené dílky jsou další vchody. Požadavky zákazníků jsou opravdu rozmanité, tenhle chce burger, tenhle chce zmrzku, tenhle chce knihovnu, tenhle chce do divadla, tady si někdo bude chtít koupit oblečení a tak podobně. No a všechny tyhle dílky mají zezadu ikonku nebo Grafiku peněz bankovky. No, a to je druhý způsob, jak se tyhle dílky dají využít. Tedy můžeme si je dobrat i jako peníze, nicméně z peněz už nikdy neuděláme ty provozovny, takže dílek, který je ve hře proměněn na peníze, už zůstane penězi navždy. I tady máme označení, že jsou některé dílky pro hru ve čtyřech hráčích, některou pro tři a víc, ostatní jsou ve dvou a víc, tedy použitý vždycky. Tak, tady máme doky. Doků je ve hře přesně 8, 4 šedé, 4 hnědé, které právě mají e, vlastně rozšířit tu naši základnu, protože v základu máme tedy takhle stáka hlavní vchod, což je to e, přízemí, první patro a vlastně my k němu takhle můžeme do boku Přidávat doky, můžeme mít samozřejmě takhle nebo jakkoliv jinak. Každopádně tím rozšíříme tě, ten počet sloupců, v kterých můžeme stavět ten náš obchodák. Jinak klasicky, když chceme stavět, tak musíme vždycky stavět na něco. Což znamená, že když teďka máme vchod, tak ho nemůžeme dát takhle nějak uhlopříčkou, ani kdyby tady jsou s něčím dalším. Všechno musí na něčem ležet. Tedy buď to na hlavním vchodu, nebo už na nějakém jiném uh, obchodu, provozovně, nebo třeba na doku, nebo na atrakci, která nám to zvládne třeba i nějakým způsobem zahnout. No a tyhle zty, doky zároveň mají nějaké další podmínky, jak nám dají body. Tenhle ten nám dává vždycky dva body plus jeden bod za každého spokojeného zákazníka, který je v oranžové sekci, tedy v gastru, ve sloupci nad tímto dílkem. Tady ten ledok hnědý nám dá jednoho zákazníka, který chce do jakéhokoliv žlutého, tedy gastra podniku a dává nám dva vítězné body. Tenhle ten nám dává prostě tři body a není dále nějak podmíněn. Tenhle nám dává zase tři body. Tady pak máme, že chceme modré zákazníky spokojené, tedy v modrých sekcích, což je tedy zábava. Tady v modě spokojené zákazníky přímo nad daným sloupcem. No a tady nám zase přijdou noví zákazníci, kteří chcou do libovolného modrého, tedy do zábavy, nebo do libovolné módy a zase nějaké ty bodíky. Poslední platička, co tu máme, tak tady jsou jen spousty různých provozoven. Tak a teda další dva hlavní vchody. Provozovny. Tady máme modu, takže kadeřnictví, nůžky, prodej oblečení a nebo tady bytové doplňky. Takže to jsou tři různé kategorie pro modu. Pak tu máme modré, což je tedy zábava. Máme tu posilovnu, máme tu knihovnu a máme tu divadlo, kino, něco takového. No, a tady pak máme startovní bankovky peníze, které ze zadu nemají nic jiného než to stejné, co ze předu, kdežto tyhle sty mají trošku jinou barvu, no, trošku zelená, červená, ale jde o to, že tyhle sty podniky jsou primárně podniky, ale můžeme z nich udělat peníze, kdežto tyhle sty na začátku dostaneme jen jako peníze a prostě budeme je utrácet jako peníze. No, a na posledním platíčku. Tak tady už máme žluté, tedy gastro. No a co tu najdeme? Nějaké ty burgrárny, počkej, teď to mám asi z uruhama. dobře, burgrárny, Mrsku. a to vypadá asi prostě potraviny, je tam nějaký košík, možná cukrána, hele, nevím, tři různé kategorie prostě pro gastro a zase startovní bankovky. Každý hráč na začátku dostane tři tyhle startovní bankovky. Tak, pak tady máme dílek, který se nazývá Výdejník 3000, bude takhle zavřený, je to v podstatě tímhle způsobem vyřešené dvouvrstvé a tady budeme mít nabídku osmi dílků, které tedy můžeme získat pro stavbu. Takže takhle tak tam budou prostě nasázený, tenhle asi ne, Různý provozovny ve dvou sloupcích, takže na výběr máme z obou dvou sloupců. Tak spodní je zdarma. Takže když chceme stavět, tak vždycky tady něco musíme vybrat a to postavíme. Případně, pokud splňujeme podmínky pro atrakci, můžeme postavit atrakci. Tak a spodní patro bereme tedy zdarma. Další nás stojí jednu bankovku, další nás stojí dvě bankovky, no a další nás stojí tři bankovky. No a když něco takhle, tak vezmeme tak jako ostatní spadnou dolů, nahoru doplníme z zásoby další a ten vzitý v tu chvíli stavíme. Nemáme žádnou zásobu v ruce, že bychom si je schraňovali a pak stavili. Ne, prostě který vezmeme, ten v tou danou chvíli stavíme. No a další akce, kterou můžeme dělat kromě stavby, je získávání peněz. Což tady je na to tahle ikonka, která nám tam říká, jako, že ručička peníze, že si bereme bankovku. No a to znamená, že právě si můžeme vzít jednu z těch spodních dílků, tedy nejméně chtěných, které propadly až zhoru, nejméně cených, a udělat z nich bankovku. Takže otočíme, od té doby budou bankovkou. No a takhle tak si bereme jednu, plus případně, pokud jsme si vzali typ, který v daném sloupci byl ještě víckrát, tak dostaneme tolik bankovek navíc, kolik tam bylo těch stejných. Takže já jsem si teď vzal gastro, žlutou, a je tu ještě jedno gastro, takže bych si tady z banku, kde kam pak platíme, vzal ještě jednu bankovku. Takže bych takhle získal dvě bankovky jednou ranou. Tak, tady pak máme návod, který nám říká, že si výdejník 3000 máme slepit, máme tam nalepit takhle tak puntíky, nalepit to k sobě, nemají to dělat děti, ale jenom maminky. Tady podle sukinky je to asi, no i když to je taková napůl sukinka, to je asi tatínek nebo maminka, dobře, asi je to tady v tomhle směru vyvážené genderově, i když ta ikonka je taková lehce zavádějící, ale budíš. Každopádně uh, mají to dělat velcí, ne malý. No a ty nálepečky, ty máme tady v pytlíku, takže po něm mocí nich slepíme výdejník 3000. Tak, pak tady máme pitlíky, na uskladnění rozstřídění jednotlivých žetonků. Tady máme pitlík a v papírovém pitlíku najdeme karty. No a to jsou karty, které nám právě říkají podmínky těch jednotlivých atrakcí. Každá atrakce má v tomhle směru dvě různé podmínky. No a vlastně ani nevyužíváme všechny tyhle atrakce. Ve hře budou vždycky jen určitý počet podle počtu hráčů. Mám pocit, že Dva růžové a tři fialové. A v případě, že hrajeme ve čtyřech hráčích, tak čtyři fialové. No a z těchto vybraných, tak ty karty nějak hodíme a tak, jak spadnou, tak to budou ty jejich podmínky pro dané atrakce. Jiné atrakce se ve hře stavět nedají. Tak a pak tady máme ještě tyhle ty karty podmínek pro ty soukromé atrakce, kdy každý hráč dostane náhodně jednu a tím bude mít dano, dáno právě, kdy může tu svoji atrakci postavit. Soukromé atrakce jsou šestibodové. Tak a co tady máme? Například, že máme mít žlutou, zelenou a modrou kartičku v pátém a vyšším patře. Tady, že máme mít čtyři spokojené zákazníky, v jednom sloupci nad sebou. Tady máme mít tři spokojené zákazníky v jedné řádce vedle sebe. Tady máme mít v osmém patře jednu jakoukoliv asi kartičku, takže máme dostavět do osmého patra. Tady máme mít tři stejné, stejné barvy v řádku a tady máme mít spokojeného zákazníka v šestém patře anebo výš. Tak, to jsou takhle tak podmínky. No a poslední, co tu máme, tak pitlík plný zákazníků. Jsou to takový takřka mítlíci akrylový, kteří na sobě mají natištěné právě ty uh, své zákazníky. Jo, no to není na, ale vevnitř ten tisk vypadá, že je uprostřed, takže jsou takhle slepené vlastně dva akryly, takže se to ani neodře. Tyhle vypadají fakt luxusně, a měli by být úplně unikátní. Každý by měl být úplně jiný, takže každý zákazník bude rozlišný. Nicméně pro samotnou hru je to úplně jedno, nemusíte si vybírat jakého, nebo je jedno, jestli budete mít tady jedno oko kouly nebo tady astronauta, či pejska, prostě všichni mají stejnou hodnotu a to takovou, že nemají žádnou hodnotu, dokud nejsou spokojení. A až jsou spokojení, tak pak vlastně nám přinesou akorát ty duhové balonky v případě, že máme nejvíc spokojených hostů tedy zákazníků. No a to už je vše, co se nám skrývá v krabice hry Superstore 3000. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy u dalšího videa. Ahoj!